Další vůz, který nám najíždí na startovní rampu, je vůz se startovním číslem 80. Jen se Zdeněk Pertl. Vedle něj Michal Pertl. Ano, je to Opel Adam. Posádky Zdeněk Ferko a Michal Pertl. Startu těch soudobých vozidel, respektive vozidel, které závodí v rámci 43. ročníku Rally Příbram, tedy v rámci Rally Sprintové série. A z té chvíli přijíždí nádherný vůz Ford Escort RS 2000. Dojíždějí ve třídě pro 11. příčku. Startovní číslo 80 opouští cílovou rampu a naopak na ní najíždí startovní číslo 72 Radim Havlišta a Jakub Havlišta se škodou.